Jo, jasně. Jo, on má tam 20 míry. Tam, na to, jestli tam polezeš, si to stíneš za 15-18 minut, tak je to v pohodě. To je Mara. Dívej na toho Tarzana. To je Mara. To má trojuhelník na zadu. Nebezpečný odpad. To není ono. No a vole, už na mě to koule, ne? No ty kule, ty vole, tam závu. No od komáru, kurva. A pozor, tam něco praská. A to začíná pěkně dneska. První člověk a hned Já nejdu poslední, ne? jedna staráče. Poslední desky. A za druhé? Jo. To bude padat znovu. No. Ideálně, oni půjdou potom po druhé, ti to přežijou, teda to budou schopni vylézt ještě. To není žádná sranda, jako. Se mnou jsou to špičkové zážitky, už jste měli kolenový. A o té čilovce radši nebudu mluvit. Někomu jedou nohy, mě ujelo lano, no tak co mám dělat? A to neuteč. To zhodím a jdu pryč. Vidíš, Mário, už běž na vrchu. Už teďka Také veselé strom, vole. Jo. Hej, odkud si tykáme? Tak dobrý, pusto. Ráno na pravé rameno. Kolik říkáš? 48? Ne, 68. Jo, 58, v pohodě, jako žádná sranda, jako kilo to je metr. Neblbni. Prosím tě, skákej tam na tu slečnu. Pokud možno neobkročmo. 3, 2, ještě ne. Pustolano, nachystejte. Ticho! Stavte, ticho. 3, 2, 1, jump! Ty vole, ty vole.